To je právě to nejhorší. Hej Máro! Hej, já ta obrazovka to má prosbu. Pojď mi vyřešit komp. Ta obrazovka to byla nějak kontrola čipky, ne? Kontrola čipky podle mě ta obrazovka. To je dobrá pecka. Legendo! Já tam budu říkat. To je to, Maximum speed. A tak já jsem na zvuku venku, ty vole, tak... Vy jste sem nalezli, ty vole. Ne, akorát mám úplně zamršený kom. Oni mi, pane učitele, úplně zrušili počítač. Všichni tady ty. Já už jsem se z toho dostal. To je tak. To převádíte. To není cíl. To bych přijde to hodno. No, tak... No, a nemůžete mi to změnit, ale... Jseš technik, ne? Já už jde. Ne, ale to už nejde. Nyní malíte víte, protože na mě jsou moc. Mám velký No, a teďka ty ve... Když se to mění, ale myslím, že to řekněme...